vedle té lavy do hajzlu. Ježiši, ty dobří. To vypadá jak velký točící se penis. Ano. Čusy, já jsem další videjka a dneska tady máme další Lucky Bloky z podlouhý doby společně s Vitou. OK, s Vitou jsme se dlouho neviděl lidi, nicméně Vita si, jak si po dlouhý době našetřil peníze, co jsem tak koukal. A jo, jakoby, jo. Co jsi koupil, ukáž to. Konečně jsem si koupil svůj vysněný iPhone X. Pozor, máš hlavně mi nebudeš krávě sklo, jo, pozor. Je hodil donej. Není, pozor na něj, pozor. Ne! Pohodě, mám ještě další. Cože, hej! Hej, lidi, když dáte like, tak dostanete iPhone. Všichni chcete iPhone. I když dává teda iPhone, všichni chcete X-ko, je to úplně jasný. Všichni chcete, všichni chcete, chcete ty emoji. Teda, ani emoji, ok. No a nicméně lidi, dneska tady máme docela šílený lucky bloky, takový iPhoneový fidget spinnerový lucky bloky, protože už ten fidget spinner jako... Je větší jak tvůj tátko. Přesně tak. Nicméně dneska se do toho dáme, jako chceš lineu, myslím lineu jako lineu, víš, jo, chápeš. Jasně, tak tuhletu. Tak jo, tak jo, dobře, tak si vem, já jdu tudy. Hurá, jak jsi tam dostal lapis, tak jo. Tak ty iPhony tam hodí, nikdo je nechce. Já je chci. OK, tak si je vem. OK, takže chceš modrou nebo růžovou? Já se vezmu růžovou. Tak dobře. Nicméně, pokud se bavili klipit, samozřejmě hoďte like, jak jsem říkal. Pokud dáte like, tak dostanete iPhone. A když tak pro ten iPhone si zajděte k Roumínovi, jo. Díky. OK, dáme se do toho. Čím je to? iPhone. Tohle má hodně. Sakra. Do hajzu, tak to nesmíš dostat, to fakt jako ne. Tohle je ne. Ale je to ne. Super. No, to je no. s tím to všechno nič. OK lidi, jdeme za toho dát a 3, 2, 1, jdem na to! Mám iPhone X jablko. Nechci nic říkat, ale já jsem v prvním kole získal právě ten meč, který mi předtím schodil celý Minecraft. Koukej, co mám já to dřevěný, ale enchantovaný. A já tě nevidím. No právě, zkus si ho vzít. Jak na tripu! Co to je, hej? Počkej, a já si to i tak vezmu. Wow. No, dobrý, nespadnul mi Minecraft, ale už dělá ten meč. Kde seš, medali? Ano, to fakt vypadá, jako kdybych si něco kompenzoval. Jako... Co to? Co what? Já jsem postavil v loď. Asi. Já si říkám, co se tady tady přede mnou objevilo? Já jsem nechtěl. Ty jsi postavil loď já tady? Já jsem postavil loď, Minecraft. Ježiš, co to je? Počkej, já chci vejít nahoru úplně. To je fakt loď? Proč je tady? Hele, já nechci vejít. Dostanu se nahoru? Já už jsem nahoru, budu se teleportnout. OK, bude to asi jednodušší. What? OK, tady to vypadá zajímavě. What? OK. Tak dobře, víte, co se tady zase dostavil. To je tvůj výtvor zase, viď? Já za to nemůžu. Počkej, já jsem rozbalil dva lucky bloky a tohle se postavilo. Jo? Kámo! Prostě, jo, bude to dneska čílený, takže jo, tak já jdu zase zpátky. A hej kámo. Ježišmarja, hej kámo, dej si dejít spawn point, protože nechcem to zase obíhat celý. Spawn point, jo, pravda. Jo, a další iPhone, nechci jablko, kámo. Dal jsem easy a peaceful, aby jsme tady ty, co tady prostě pobíhali, aby to tady takhle nebylo. OK, wow, nějaký věci jsem si teďko sebral. A hodně mi, že tady setnul, aby to náhodou, já jsem dostal schod. Ježiš, pravdě. Já to je potřeba zkusit. A proč jsem se spavnul ve vodě? Nazdar. Mám iPhone X kalhoty. Ježiši Kriste. Hurá. já tě nechci zabít tím mečem, hej. Au. Je. Yeah. A prej armored pick. Trisej, co děje? Co se děje? O můj bože. Pocem. Co je? Kámo, to ti musím ukázat. Počkej, tady mám nějaký prase, který je... A armorovaný prej. Kámo. Asi není. OK. No, okay. Co máš? Pocem. Já jsem rozbalil ten lucky block a tohle se postupně začalo stavět a spadlo mi sem tohleto. A vypadá to mega dobře. Podívej se na to. Oh,
úplně... Dík. Nechtěl, ale dobře. Sakra. OK. Počkej, potnu se na tebe bohužel. Jo, tady to máš, aby si neříkal, aby se nezabíjel tady. Tak. Kámo, tak tohle, ty laky boky jsou dobrý. Kámo, mě se... Já mám další. Co ty s tím tam mícháš? Mě se normálně... Aha. Hej, ty to, jak to tam furt měníš? Mě se furt... Aha, já už to chápu, kámo. Mě se kolem tebe, když ty máš ten armor na sobě, tak mě se mění věci. Aha. Ups, tak já si to sundám na kolku. Já bych si říkal, proč se furt mění... Koukej. A jo? A teď. Oh, nice. A teď co spadne? Kalhoty! iPhoneový! Kalhoty. A už enchantovaný, pozor na to. OK. Tak nice, krásu. Wow. To je jako... zase! Co to je? Proč? Tak kej už zase? Proč? Jo. Já to furt nedostal. A, taky kámo. A teď boty kámo, mě to úplně postupně pomoct. Schválně, co to bude? Teď nějaký vodní blok. Meč! Aha. Okay, tohle se bude hodit. To je iPhoneovej sword kámo. Nice, kámo zase tohle ta věc. Je to celkem jako jede, musím říct no. Taky, a zase iPhone X boty. Jo, ty koky. Buď rád ne, co to je? Life Demolisher. Tady checkpoint hned. Vy to? No. Tak nic, já jsem myslel, že se s tím dá něco jako posílat, tak nic. Hele, vesnice, hurá. Aha. Co jsi to tu udělal? Koukej na ten koberc, tady krásný. Nevím, co to sakra tady je. Ty koky. Dobrý tvé, jak jsi to rychle postavil? No, tak víš co, tu mám taky ty skilly z Minecraft. Z Minecraft, frér. Kráso, co to je? Wow. OK, tak spam point. Tady je checkpoint, kam? Tak využijeme aspoň ty meče, ne? Využijeme meče, zkusíme, ne? Tak nevyužijeme, ho teďko na hard. Aha. Co to máš? Ne, mě se motá hlava! Já se bojím, že za chvilku se něco postaví. Jakože postaví, ne, jakože myslím jako nějaká budova. Vy to chceš, že se postaví? Kamu. Co se děje? Pojď sem, já ti to prostě musím ukázat. Počkej, jak jabko, nice. Checkpoint. No, co tam máš? Podívej se do té čestky. No to jsem dostal předtím. To je super. Počkej, jenom... Ne, to si nemáš dávat na sebe, to je moje. Ale žiček, to je moje. Ne. Tohle je tvoje. Voda. Co to je? Proč se tady dělá voda? Jsi tady prostě udělala voda? Aha. Je... Ne! Mně se motá hlava. Vážně a poison ještě. Dej si paralel. No, ne, já si umřu prostě. Nazdar. Jednoduchý, protože on to asi jinak udělat nejde ani. Zase ten armor, zase. Aha! Tak pojď, co vydáš? Skválně, co ti dal? Kalhoty. Kamo, Ultimate Life Bow. Já dostal fidget spinner. Ne, já chci taky. Kamo, pozor. Koukej. Aha. Nazdar. Au. Je, už to taky dělá. Na co podívám? Tak co máš? Proč se mi se... Jo. Cracker Boots, nice. Ne. Je, co to sakra? Wow, co to je? Cracker Demolisher? OK. A počkej, tohle má být lepší. Kde seš? Jseš daleko už zase! Oh můj bože! Kámo, Cracker Guess. To je to, ne. Co jsme minule zabilo. Ne! A pozor. Tak pojď. To? Ne, počkej. Vy to? No ty, ne, nepoj, au! Já mám takovýhle mečík už zase, ty jsi měl předtím. Hele, dostal houbu. Jaj! A jmenuje se to Only Hope. Au! Já vím, že to je dobrý, ale... Já bych chtěl taky nějaký look. No, ne, to se dává těm vyvoleným. Jo. Hele, tady to ještě vede dolů nějaká. A čeká na tebe? Jak chceš, hej, já jsem z toho nic nedostal. Já taky z něčeho, některých nic nedostal. Chceš ten look taky? Já mal jsem dostat druhej. Ne, dobrý. Ne, hej, tak co z toho bude? Skvěle, aby to neschořilo, kdyby náhodou. Oh, co to je?
Máš to. Wow. Wow. Aha. To se mi líbí. Co se tím kompenzuješ těmhle tím mačem? A ty? No já nic, já ho nemám. No ty máš jiný, takovej no, taky. Velký. Ale ne tak moc. Dobře, jen aby. Jdem dolů? Možná? Jo, jdem dolů. Radši. Radši, tak pojď. Whee! Oh! Oh yeah. Tak jdu. Jak je to dlouhý? Ne, vypadni. To je jaký moc dlouhý ta chodba. Jo, armor to beru. Kámo, ta chodba je brutálně dlouhá. Tady to je dlouhý, no já si to... Ne! To je poprvé, co se mi to stalo s těma lucky blokama. Jinak to většinou bývá jako hrozný, no. No, tak skvělý, díky za poison zase. Ano! Pozor, tady něco úplně jinýho, něco novýho, něco dark. Co máš? Koukej, něco novýho tady je. Wow! díky, no. Ty se točí Minecraft spíš. Jo, to jsem měl před chvilkou já. To si tady něco spamnuje, tak to bude. Ne! Co to bylo? Vypadni! Co se to dostal? Kámo, cože? To máš? Hele, nechceš tady, mám. Dáme tady nějaký česky nebo něco takovýho, protože já prostě toho všichni hodně. Taky toho mám celkem dost a můžeš říct, proč tady furt oni tady blbnou? Co to sakra je? Možná bychom si mohli dát ty nether česky. Tak dáme nether česky. Ender. Tak dáme. Jo, nějaký si sem hoď. Ender chest, tak. Počkej, jdu to bylo. Nula. A hodím si to tam, já toho mám šíleně moc. A taky. Fajn, tak jo. Další rotačák, díky. Všechny věci tam. Ne, já chci taky rotačák. Ty jsem už tě nedostal. To znamená, ten takovej OP. Ne. Vy to? Že jsi neudělal loď. Mám takovej blbej dojem, že jo. Mám hodně blbej dojem, že jo. Ty jsi udělal hrad? Cože? To je nějaká věž? O můj bože. A mně se to seká. Uka. Tohle jsem postavil? Aha. Co v tom je, prosím tě, řekni mi. V těch čestkách nic. V tom hradu taky nic, tady jsou jenom nějaký spawnery. Proč se to tady spavnuje? Dobře. Dobrý, já jdu zpátky. Já jdu taky zpátky. My máme dvě věže vedle sebe. Ježišmarja. To si děláš sradu. To ne. Tamhle je pirátská loď, super. Řekni mi, jaká je náhoda, že se ti spavne dvakrát věž během pár sekund. Já nevím. Ale jako sorry, prostě toho to je fakt moc. Ty koky. Ježiš, už se zase něco dává, wow, počkej, tohle bude něco. Jo, jau, díky. Kámo, zase se možná něco postaví? No, mně se to zrovna laglo. Mně právě taky. Dobrý. Ne! Proč? Jaká je možnost, že se ti i po třetí spavne? Jaká je jak? Já to úplně podělal celou tu mapu, uvědomuj si to. No totálně. Já nevím, kam budem teď pokračovat. Máme pokračovat tady tudy. Akorát nevím teda jak ve vodě. Tady warning watch head, asi tam jsme měli dostat nějaký lodě, nebo já nevím. A tady máme teda pokračování s tím, že se nám to teda otočilo. A já budu tady, okej. Kámo, jestli teď padne další věž. Dobrý, voda. Tak potion, co? Tak se nějakou sásku dáváš, nebo? Nevím, mám něco dát. Oh, já mám celý iPhone armor set, wow. Já mám demolition věci, asi už mám všechno, nebo jak to je? Nice, to beru. Ne, jdeme ještě nahoru. A ještě nahoru to pokračuje? Jo. Kudy jsi šel? Já jsem šel ve vodě, jsem. Okej, tady nahoru. Aha, oni jsou tady dveře. A tady jsou poslední čtyři lucky bloky, takže lidi. Voda. Teď jsem fakt zvědavý, jestli se spavne. Ne. Ne, prosím. Vy to ne!
Proč se to laglo? Já nevím, že se taky laglo. Proč? Neříkej mi to, ne. Já dostal spin, zombíky, já si jsem ještě něco spavnu. Dobrý. Jsem... Ne! Okay. Aha, poslední lucky block, jo? Já mám poslední dva. Jaká je možnost, že se spavne běž? Kámo. Hala, víně, já jsem kámo, dobrý. 50 na 50, jo? Tak pojď. Dobrý, to víme, že běž nebude. A teďko, běž! já už asi nemohu, kámo. Dobře, nějaký bodky. A poslední možnost. 3, 2, 1. Dobrý. Kámo, jsi tak ulevil. Ok, jdem teda nahoru. A tam tady už jenom... Tam zase běž. Kámo, hej. Jo, to ti to portlo, počkej. Já ještě to portnu tebe. Sem. A já tady mám anvil here a takovýhle. Jo, koukej, kámo. 3 věže. O můj bože. A loď. A nějaká vagína tam. OK. Dobře, tak to by mě nenapadlo, já se vidím motýlka, ale dobře. to by mě třeba nenapadlo. OK, dobrý, už je taky portlo. Ne, taky? Ale tu nemáme, jo. Já si si jo. Jo, fotí sem. Nemáš na sobě žádnou věc, která tě random portne? Já si myslím, že ne, ale mám tady Ors chestplate, který mi dává protection 10. A wow. Nechceš, já ti bych fotit, máš přístup teďka k Messengeru? Proč je to na sportlo, jo? Tak já ti ukážu svoje srdíčka, jo? Okej. Okay. To se mi moc jako nelíbí, hej. Tak děláš si ze mě legraci, kolik máš těch srdíček? Já nevím. Já jsem dostal něco strašně super. To si děláš srandu, boha? To ne, to není fér, hej. Jo, počkej, já mám taky, já mám headku. Ores nějakou. Mám tohle, co? Myslím si, že mám možná víc srdíček jak ty. Fakt? Jo. Ještě chestplate mám. No, tak já mám trojnásobně srdíček jak ty. Cože? Ještě se furt dávají, abych jim měl full, kámo. WTF? Jich je tolik. Portnu se k tobě. A tady máme smáčku nějaký tlačítko, pokud jsme ready, prej. OK. Počkej, já vyhodil... Co jsi vyhodil? Já jsem vyhodil omele jablíčka. Co se stalo? Že jsi to sekl. No právě. Prosím ne. Proč? Prosím ne. A teď se z toho stane, věš. Asi každý na jedno své místo, ty asi půjdeš tamhle. A já si teda vezmu ty jabka. Oh! Cože? Kolik máš srdíček? Oh! Já to mám přes celý! Já taky! Já tě nevím! Já tady mám jednu velkou červenou žlutou čáru. Právě taky no. What the fuck, kámo. Kámo, tak jdem na to? Jo, to by to portlo? Ne. Já jsem tady. Aha. No, hurá. Tak OK lidi, jdeme na to no. To bude asi největší nebo nejšílenější zápas, co jsme jako v životě asi viděli. Tak jo, jdem na to. Právě pokud se trefím. 3, 2, 1, teď. Kámo. Oh. Na jeden hit, kámo, kolik jsi mi ubral? Fakt? Jo. Počkej. Au. Ne, ty jsi mi změnil věci. Bár, co se děje? Kámo, what? Ten večer, what? Kámo, ten večer je tak dobrý, že já nevidím ani, že mi to hitovalo. Ty jsi mi neubral ani srdíčko. Ani a co tohle? Já tě ani hitout nemůžu? Jsme v laku. Aha. Už se to podlaglo, kámo. Kde seš? OK, teď mi to dalo hodně. Počkej, kde seš? Já jsem někde dole. Já jsem na té portnu. Jo? Čau. Jo, ti to i portlo. Ne. On ti to asi i portuje. Zajímavý ty grát. Já spinuju. Mám takový dojem, že máme zase luck. You spin me right now, baby, right jo, now. Jo, máme luck, na 100%. Počkej, mě by ještě zajímalo, ne, ty máš ty poťáky. Jo? Ne. Ne, to nás zabije oba dva na 100%, počkej, já chci jim zkusit ten meč, jestli ti něco udělá. Dělá ti něco? Ne.
Ne, proč? Dobře no, tak zkus ten poťah. Dobrý, vyhráli jsme, oba dva. Ne, dělám se, graci. Instavin máme. Ok, nicméně lidi, tohleto bude asi všechno z tohohle breaka. Oh, jsme na lodi, nice. Hurá. Vybral si krásný místo na konec. Ještě, že to není ta věž. No, mohla by být, kdybychom ještě chvilku hráli, no. Ale nicméně, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud máte like, pokud chcete další videjko, třeba například s Vitu zase, tak určitě to napište do komentářů. Jau! A my se uvidíme někdy příště, tak jo, čus! Čau!